Čáko lidi, ahoj, čau lidi, čau. Tak ráno jsem stál, dal jsem si kafičko, vykouk jsem z okna, auto zamrzlý, takže jsem to nechal nastartovaný, poškrabal co šlo a vyrážím směr jezera. No. A zkusím nějakýho dravce a nejlepší byl stroužek, ale já se ho pustím. Protože je chyťa půst, že jo, ale možná mám na něj chuť, že jo, taky. No, zkusíme to, najdeme si nějaké místo, ale musí rukavice. A natočím to, až tam budu. Zkusím něco malinkýho, menšího dneska. Mám zase slabý vlasec, lehkou přívlač. Takže jdeme na vláčku. Tak jsem na místě, dneska teda budu lovit tady a zkusíme to tu. Důležitý se dostat dolů, vždycky to je důležitý, nespadnout, nerozbít si hubu. Ježišmarja, co jsem to řekl. Jako, je to tady fakt pěkný. To dělám můj starý solitý podběráček. Jako, je, on je zmrzlý ještě, jo. Tak už je to dobrý, povolilo to. Kdyby náhodou něco přišlo většího, co na to? Tak. To mám připravený, teď prouteček, ale první budu zkoušet takovouhle gumu barevnou. Tak uvidím, mám tam slabý vlasec, žádnou šňuru. Hop. Ale něco mi tam pohnul se mi vlasec. Hele. Jako nezlobte se na mě, ale jsem měl hezka záběr, jo. Na první nálos už tam něco bylo. Musí tahnout, jsem cítil cítku. Jako opravdu by něco vzalo. No nic, zkusíme to dál. Myslím, jo, něco by to potáhlo, tak mi to bokom vtáhnul asi hajzlíček jeden. A hop. Ale to znáte, si chytáte na vlasec nebo šňůru. Na vlasec propružuje, ale na šňůře to máte okamžitý záběr hned. Takže tady nic. Oni budou dál. Hele, já ho tam mám? Něco tam máme, lidičky, něco tam je. No. Je
něco tam je, ale třeba to je větší, není to úplně malinký. Tak co to je? Jako hleďte se, on je to ptroužek. Není to obecně nějaký duhák. Takže... Tak jako nádhera, to co na to říkáte. Já to musím říct, takhle to je úžasný, co? Jsem tady 5 minut. Ale jak říkám, Chyťa pust. No nádhera. Je to pěkný. Tak běž. Takže ty pstruzy tady jsou. Tak dlouho se mi nestalo, aby první nástraha takhle hnedka chodila. To byl hnedka druhý záběr, no. Já si myslím, že se mi to zamotalo, ale oni mi mrznou očka. Tak to jo. No, budeme zkoušet dál. Zkusíme dalšího. On byl teda pěkně malej, ale dobrý. Takže oni jsou dál, jak to vypadá. Ale pozor, to mi vůbec nelíbí. Jako? Byl tam? Ty gumy a už to potahávají, jak to? No nic. Otočíme ji. I to mám zkušenosti, že to fakt funguje. Protože už je rozervaná z druhé strany, že? Ale opravdu funguje i také ta rybička, hejte se. Je to úplně jedno, jaký máte. Mám pak se otáčí. V tom pádu a lepší se s tou rybičkou háže. Tak pojď. Je to nějakýho pěknýho teď, většího. A byl tam. Jak říkám, jsou opatrný. Já možná zkusím jinou taktiku tahání. Jenom takhle. Tak zkusíme to, jak jsem to říkal. Jenom potahovat. Ale řeknu vám, jsem zmrzlej teda, už mám zmrzlý ruce, já jsem tady 20 minut. A to je krásně nahozený, to je ono, tak tam bude, pojď. To neuvěřitelný, ale hnedko to dopadalo, mi to vzal. A že by tady byly jenom struzy, žádný okounek. Že okon to rychle nasaje, tam se chytí dřív. Prostě ne.
Jo, tak tohle bylo nádherný. Prostě ne. Necháme je uklidnit, zkusíme to sem. A vypadá, že je hloubka. Zamrzlou špičku pěkně, no. Prostě ani o kůnek. Je teda zima, vám řeknu. No, a co udělám? Musím si tu rukavici vzít, normálně mám zmrzlý ruce. Jako hleďte se, on tam je, jo, tak já tady něco dělám a on mi to vezme ze dna. Takže opravdu mám rybu, bez toho, abych navíjel, ale to je větší a je pryč, protože jsem s ním ani netahal. No. Ach, jo, prostě s ním dělají divy tam dole, no je to škoda. Byl tam. Ale jsou vlastně opatrný, nebo či co, ale mrzne mi teda špička. To špička, mě mrzlou, koukám všechny očka. Ne. Všechny záběry prostě jdou odzadu. Krásný nához. Možná zkusíme jinou nástrahu, no. Všim ta leta nesedí, asi se... Všim asi okoukali, ale ještě zkusíme pár náhozů. Dlouho dobu vůbec nic. Nám krásně vybíhalo sluníčko, vylezlo. Prostě to nebere. Pak už šel krásný záběr na zádu. Asi vstroužek zase. Teďko teda na rotačku. Tam bude velký ten vstruh.
A je p***. Zase pstruh a je p***. Na rotačku. No tak na tohle, na zpytku, rotačka, ale mám tupý háčky, já budu muset dobrousit. Jo, se to co nejdál. Hele, to je tam další. O, paráda. A je ta nádhera. Tak pojď. Krasavec další. Nádherná chytačka. Takže tady jsou pstružci, jo? Klidu, haku. Klidu. Nenervuj se. Tady je voda. Já vždycky pokládám také do vody, jo? Tady někdo na zemi. Další krásný pstruh. Tady je krásný. Hezký to. Další nás zase tam je. Tak snad by neuteče už tenhle ten. To už vypadá slušně. No jo. Ten už by nezdrhne dobytek jeden. A je tam. Ten už je větší, no. Nebo větší, má větší sílu. Takže další. No jo, krásný. Poslední náhozu, až mám vybitou baterku. Nějaký zamotaný. Ale jsou tady. Tady to pak ukončíme a půjdeme níž. Na tu jízeru trošku dolů. Pustíme vokou na nějakýho, tady vypadá, že jsou jenom teda struzy, je to teda pěkný. Obrali jak na gumy, na rotačku, ještě jsem mohl zkusit poprat třeba něco trošku nahoru. Z hladiny, ale si myslím, že to je asi zbytečný. Teda vám řeknu, vám ruce vám teda zmrzlý, ještě když ho chytnu do ruky a už to vylejzá pěkně, ale to je požádný jako. Tak. Vyzkoušíme něco jiného. Necháme to ze dna, uvidíme. Ale to lítá pěkně daleko. To je ono, to potřebuju, ale zatím to nechtějí tohleto. Je to asi těžký, padá to hodně dolů a nechová se to tak, jak má. A tuhle vodu, no. Máme poslední nához a opravdu jdeme níž. Krásná chytačka, ale ráno byla zima, teď vylezlo trošku to sluníčko, tak je to lepší. No a jedu trošku níž na tu jezeru. Nejdu pěšky, protože tady se krásně dá jezdit autem, žádný zákaz není, takže to je úplně v pohodě. No a frčím tamhle níž, vám to ukážu. A jedeme tam taková zatáčka, takový betonek, tam rád chodím. No a zkusíme nějakého vokouna, když tady nahoře nebyli. No uvidíme. Jo, a vybila se mi kamera, takže všechno teď budu natáčet telefonem a pokusím se na nějakou pozici,
Já bym teda v autě, ale to si myslím, že se to jenom trošičku doplní, no. A je tam, vidím auto, takže tam asi někdo bude. Musíme to tam vzadu na jiný místo. Necháme tam barevňáka, zkusíme okouna. Musíme tady nějaký okoun, tady taky nějaký výtok, nějaký říčky. Tak to zkusíme tady, nějaký okoun, nech třeba přijde. Zatím nic. 10 minut a ani ryba. Ani okounek. No tak nic, pro dnešek mám vychytáno, je to paráda. Něco se povedlo, teda ty pstruzy, ale to je všechno. Ale žádný okounek, no. Chtělo by to jednoho. Aspoň malýho. A nic, pár náhozů a jdu domů. Tak tím to končím. Bohužel ta kamera se mi vybila, takže všechno telefonem. Chytil jsem tady asi dva malý okounky, ale fakt jako malý, asi 10-15 cm. A, takže na to prdím, bylo fakt nádherně, teď už jsem se trošku ohřál. A ráno jsem byl zmrzlej, očka zamrzlý. A... No, takže já vám děkuju. A příště zkusím něco, nějaký větší gumy, najdu nějaký větší hloubku. A sandáta štíku, něco takového myslím. Takže zdár. Já jsem se tu nějakého slupa.